Festival u Tesla zahájil českou část projektu Immersion in the Science World through the Arts. Smyslem toho projektu je popularizovat vědu s využitím jazyka umění. Ten smysl toho, proč se to děje na univerzitě, je, aby jsme s tím uměním vlastně infiltrovali do veřejného prostoru a do prostoru veřejných institucí a bez pochyby využili vlastně toho akademického prostředí, které je tady zaměřeno vlastně na ty technické a přírodovědné obory a k tomu, aby jsme tomu dali tu další vlastně rovinu, která si myslím vždycky k té univerzitě prostě patřila. Podle mě to významným způsobem jakoby obohacuje vlastně ten univerzitní prostor, ten, nebo to, tu akademickou půdu. Ty otázky, které před nás klade ten náš, myslím tím lidského pokolení, vstup do oblasti nano, tak jsou obrovské jak před občany, tak před vědci, tak před umělci, tak před technology, protože na té úrovni nano je svět vlastně organizován neobvyklým způsobem. Právě se tam objevuje ta možnost samoorganizace, čehož důkazem jsme my všichni jako živé bytosti, které možná nějaká prozřetelnost organizuje a vdechuje jim život. A myslím si, že to měřítko nano je neobvyklé v tom, že právě se na tomhle měřítku hmota nejzajímavějším způsobem vyvíjí. My sami možná jsme stejně komplikované systémy jako ten neživý makroskopický svět, který vidíme, když je čistá obloha. To znamená část viditelného vesmíru. Tak to si myslím, že všechno toto jsou dráždivé otázky, na které se snažíme odpovědět nejenom my na vysokých školách, ale také lidi, kteří se zabývají také na vysokých školách výtvarným uměním. Nanotechnologie a nanosvět je kolem nás a v nás všude. Jenom se nám otevřel mikroskop nebývalých kvalit a vlastností, do kterým se díváme do hmoty a v úžasu zjišťujeme, co ta hmota umí. A umí dnes a denně, ať je to kdekoliv, cigaretový kouř, prach, všechno v tom je. Já si myslím, že umění a věda mají k sobě velmi blízko, protože obě dvě jsou postaveny na kreativitě, na nalézání nových věcí, na objevování nových pohledů na skutečnost, která nás obklopuje. Bych tady rád zmínil vůbec cestu, kterou my jsme se dostali k takzvaným vzorovaným kolektorům, které umožňují ukládat ta nanovlákna řízeně. Spolu s panem kolegou Plívou od nás z Fakulty mechatroniky jsme začali vyrábět plošné spoje a je řízeně pokrývat nanovlákny. To dílo se jmenuje Kolem nás v nás a já jsem hrozně ráda, že mě uskupení Tesla přizvalo tady k tomu projektu Nanoskop, protože mě vždycky zajímaly takový ty nehmatatelný a neviditelný materiály a pro mě to bylo něco naprosto jako novýho, vůbec to setkání vlastně na té univerzitě v tom vývojovém ústavu vlastně s tou technologií, s tím, jak to vzniká. A tak jsem si řekla, udělám takový jednoduchý objekt, pojmenuji ho Kolem nás v nás a vlastně zkusím ty písmena jednotlivě jako vytvořit z toho nanovlákna. Takže to je můj zážitek s nanovláknem a jsem hrozně ráda, že jsem to udělala. Tak trochu jsme odzírali to, co jste dělali od nás a v současné době je třeba i snaha vytvořit univerzitní logo pomocí nanovláken, které jsou otiskem toho plošného spoje. Takže si myslím, že ta spolupráce je
inspirativní na obě strany. Potkalo se to vlastně opravdu náhodou s tím, že jsem měla možnost se seznámit s nanotechnologiem a měla jsem možnost vidět právě, jak vypadá klástr. A prostě ke mně přišel tak jako sám nápad, že bych mohla tento klástr z toho 2D převíst vlastně do 3D objektu. Prošel tudy i vědec, který se toho objektu chytnul a řekl, že vlastně je to geniální model té vlastní struktury a že to naprosto odpovídá realitě, že opravdu ty molekuly mají taková chapadýlka. Krajina obecná a je to inspirované vlastně nejnovější technologií ASM, což je skenování povrchu jako v mikroskopickém a nanoměřítku, který je ovšem trojrozměrný. Pro mě je důležité, aby se vlastně setřelo to měřítko, aby se lidi uvědomili, že ty formy se objevují od nejnižšího měřítka do toho nejvyššího a vlastně ty systémy se opakují. Na této výstavě zrovna tady mám ten cyklus pardubických robotů, nebo parobotů, a pak tady ještě vystavuju tisky z Explosie, z pardubické Explosie, ty jsou tamhle. A tady se právě jako ideálně mixuje to, co mám rád, a to jsou právě ty industriální prvky, hadice, různý součástky, mejty, nějaká taková ta základní forma, která to drží pohromadě, a v tom je. To základní, co tam je, to je nějaká taková ta bytost, která je úplně jako od jiný. Je to jako takový organismus, ale takový mechanický. Ale mně se jako líbí to rozmezí mezi tím živým a neživým, kdy už jako najednou nevíme, jestli to není už jako nějaký android, prostě, nebo jestli to už není nějaká biologická forma, která to drží pohromadě. Věda a technika je pro mě velkou inspirací v tomhletom poli. Myslím si, že umění, které docela bylo v kleštích takových jako konzervativních představ samo o sobě, potřebuje ty nové impulzy jako sůl. Jo. A zrovna si myslím právě třeba, já nevím, některé nové objevy z různých, nemusí to být jenom nanotechnologie, můžou to být technologie jakýkoliv jiný, třeba nějaký molekulární,
slouží jako velká inspirace pro to, jak umělec má třeba přemýšlet nebo jakým směrem se dá pracovat, a v oblasti nových médií, v kterých působím, tak si myslím, že to je jedna z věcí, která začíná být jako docela zásadní i pro společnost a pro užití toho umění společnosti nebo pro konzumování toho umění. Jak jsem totiž začal, objevil ten fenomén nano, tak jsem si řekl, že potřebuju se o tom něco dozvědět. A tak jsem to začal trošku zkoumat. Ptal jsem se těch vědců samozřejmě na to, jak to vzniká, proč to vzniká. A proto veškerý projekty, které s nanem dělám, jsou vždycky založený na tom i jejich vědeckým na těch vědeckých zkušenostech nebo na tom principu, co oni objevili. Tak vždycky to bylo založené na procesech, třeba elektrospinningu, který mě vědci vysvětlili a já jsem je třeba nějakým jiným způsobem, než oni používali. Já jsem původem sochař a zvyklí jsme pracovat ve velkým 3D, ale najednou nanorozměr umožňuje prostě pracovat v menším, v maličkým rozměru, neviditelným, sledovat ty věci třeba jenom v elektronovém mikroskopu. Tudíž je to fascinující pro mě svět. A tenhle projekt je založený na tom, že v předchozích projektech jsem zjistil, že ta nanostruktura se skládá vlastně podle přístupu vysokého napětí a že ovlivněním vysokého napětí já můžu ovlivnit to skládání té nanostruktury. A v tomhle případě jsem se pokusil udělat takovou drobnou konstrukci, která ale musela být udělaná z kovu, aby byla vodivá. A tím pádem se na to naskládaly nanovlákna, tak jak to vidíte vlastně tady. Jo, ty nanovlákna se tahnou od míst s větší vodivostí, tudíž z rohů a z hrotů, a tam, kde se právě dokáže to vysoké napětí kumulovat, a ty rohy a hroty ty nanovlákna přitahujou a tudíž vzniká speciálně nanesená a strukturovaná jakoby pavučinka v místech, který já jsem těma hrotama vymezil. To jsou data použity z paleontologické části v Grenoblu v synchrotronu. Vlastně tak to jsou skeny hmyzu. A vlastně ty jsem použil jako na vytvoření různých prostor, že jsem vlastně sice využil ten model, ale nepoužil jsem ho jako celek, ale používal jsem různé detaily a využil vlastně tu atmosféru té věci a vlastně atmosféru celého toho místa. A u té druhé práce tam ta inspirace byla vlastně ve fononech, což jsou částice, které vlastně, díky kterým se šíří zvuk. A vlastně se mi líbilo jako deformace hmoty za pomocí nějakého vnějšího zdroje. Takže jsem vlastně tam jsem to převedl a změnil jsem tu deformaci hmoty pomocí světla. Plně ty díla jsme v průběhu nekonzultovali, jakoby, co se týká konceptu a co se týká myšlenek, ale spíš technicky. Spíš jako nám nabízeli možnosti realizace a vlastně ty data poskytli. A vlastně tady spíš v tomhle směru, ne úplně konkrétně, jak to probíhá mezi umělci, kdy si hodnotí jako vlastně koncept nebo myšlenky, jestli to vlastně je hodnotné, nebo jestli to vlastně splňuje ten účel, ale spíš to bylo spíš jako technické řešení. Jestliže přijde výtvarník s nějakým nápadem, tak já jsem tady v roli jistého, řekněme, technického servisu, který musí vymyslet, jak co možná nejrychleji, nejlevněji, a nejúčinněji realizovat tu výtvarníkovou myšlenku. Takže to je v podstatě celé. Já jsem tady jakoby technologická podpora.